Quantum sum, napsal James Mahu. Kapitola první. Probuzení v samotě. První věc, kterou jsem si uvědomil, byl zvuk vody a potom žízeň tak silná, že mé tělo se probudilo jen z jednoho důvodu – napít se. Mé oči se otevřely do potemnělého světa, který byl zahalen do fantaskní mlhy stříbřitého světla. Ležel jsem na zádech a zíral nahoru, na nebe, žlutě a stříbřitě mihotajících se zářivých bodů, které pulzovaly jemným rytmem neurčitosti. Zvedl jsem hlavu a rozhlédl se kolem. Vlny omývaly pobřeží, na kterém jsem ležel. Mé šaty byly roztrhané na cáry a visely na mém těle spolu se zrnky zlatého písku. Vzduch byl teplý a slaný. Má mysl se probouzela k mlhavým otázkám. Kdo jsem? Proč jsem zde? Co se přihodilo, že jsem na tomto podivném místě? Jak se nedostavovaly žádné odpovědi, projel mnou zoufalý nářek. Byl jsem sám. Zřejmě v nejpravdivějším významu toho slova. Hledal jsem ve své mysli odpovědi, ale byla prázdná. Nenalézal jsem žádné vzpomínky. Já, moje, nebo jakýkoliv podobný objekt uvnitř tohoto těla naprosto chyběl. Alespoň co se týká minulosti či paměti. Hlava mě z toho zjištění rozbolela a poté poslala pulzující bolest do mých paží, útrop a nohou. Bylo to utrpení ve své nejsurovější podobě. Začalo mi být nevolno a přepadly mě myšlenky na smrt. Uvědomil jsem si, že zemřu, pokud se nenapiju. Hluboko ze svého nitra jsem uslyšel hlas, který říkal, že mám jen pár minut, abych přežil. Přinutil jsem své tělo do plazice k okraji vody, která byla jen 15 stop daleko, a ignoroval jsem přitom bodavý pocit bezmocnosti. Když jsem tam dorazil, dokázal jsem to. Nabral jsem vodu do svých třesoucích se rukou. Lokty se mi zabořily do potopeného písku a já jsem jako zvíře pil. Zrnka písku se míchala s vodou, ale já jsem ji stejně spolikal. Melodie šplouchání vody a vzdálených vln lámajících se na neviditelném útesu byly jedinými zvuky tohoto podivného světa. Nepoznával jsem nic známého. Bylo to, jako bych byl jedinou osobou nebo stvořením, které je tu živé. Vypil jsem další slanou, odporně chutnající vodu. Věděl jsem, že to není to, co by si mé tělo přálo, ale neměl jsem na výběr. Cítil jsem přítomnost dveří smrti jako chladný závan v jinak teplé místnosti. Jak se jmenuji? To byla myšlenka, která mi vyvstávala v mysli, když jsem pil. Blouzním, a proto si nemůžu vzpomenout na své vlastní jméno? Chrstnul jsem si vodu na obličej a doufal, že to probudí tu část ve mně, která spala. Mé vlastní ruce se mi v temnotě noci zdály jako cizí objekty.
Bylo zřejmé, že jsem muž. Jak starý, to nemůžu říci, ale teď jsem se cítil velmi staře, velmi staře. Bylo toho na mne příliš, než abych to pochopil. Byl jsem naprosto sám na nějakém opuštěném pobřeží, v podmínkách, které by se nehodily ani pro strašnou bestii, natož pro člověka. Jsem snad člověk, nebo ne? To byla má poslední myšlenka, než jsem ztratil vědomí.